Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude líčení na přání. Hodně jste si psali, vždycky, když jsem se ptala, podle jaký celebrity chcete nějaký líčení, tak nejvíc mi tam vyskočila Avril Lavigne. Takže tohle je líčení inspirovaný její fotkou, kterou jsem našla, nějaký plakát nebo něco takového, co to je, nebo tapete. Je to hodně tmavý líčení a ona je rockerka, tak hodně nosí tady ty tmavý líčení, vždycky jako, to je prostě typický líčení pro ně, prostě černý oči. Takže tohle jsem dneska vytvořila podle ní a doufám, že se vám to líbí a pokud chcete teda vidět tohleto líčení, tak můžete koukat dál. Takže jako první si vezmu tady tu tušku od Avonu, tady tu černou. A tu nanesu teda na celý pohyblý líčko. Takže se udělám jako strašidla. Takže takhle. Šmaria. Teď se vezmu tady tenhle štěteček, takovej plochej. A tu tušku s ním trošku rozmažu. Teď si vezmu paletku od Umy, ne, Mulák, já to furt pletu. A vezmu si trošku tady ty hnědý a chlupatější štěteček a jenom takhle podél těch krajů nanesu tu hnědou. Ono to není vidět, jenom aby tam prostě byla nějaká ta barva. Teď si vezmu zase zpátky tenhle ten a ťuknu si tady do ty černý. A tu nanesu přes tu tušku. Vezmu si zase tady tenhle ten štětiček od Elfu a ťuknu si tady do tý šedý a tou budu blendit a vlastně se snažte, protože to je docela blbě, ta tuška rozblendit, takže to chce fakt dát tomu čas, aby se ta tuška trochu rozblendila, víte, že ono to tak úplně jako nejde. Takže takhle a vezmu si zase tady tenhle ten štěteček a takhle to celý rozblendím to okolo. Zase trošku ty šedý. A zase trošku rozblendím. Tak, teď jdeme na nalepení řas a já si prvně vezmu takhle řasenku, tady tu Maximum Definition Volume Mascara od Essence a lehce si s ní pročísnu řasy. Já budu používat dneska řasy jenom od Vietnamců, takže od Vietnamců tady takovýhle. A já mám teda ustřížený, aby nebyly tak dlouhý, takže budou jenom na ten kraj. A lepidlo mám teda z Tety. Tady to Eyelash Adhesive, tady tohleto. A je to nějaký od Diva Cosmetics nebo něco takového. No a nanesu teda na ty řasy. No a budu čekat nějakou minutku, než mě to trošku zaschne, aby to nebylo tak mokrý a neužíjeme mi to na tom oku. Teď si teda vezmu tweezers, pinzeta. A vezmu si to teda do té pinzety a šumario, to musím dělat z druhé strany. A teď si nechám upadnout a přilepit na prst. Very nice, very nice. Takhle utře. A znova.
Já jsem povolila, jak jsem chytala to zrcátko. Já se musím otočit. A posadím to. Bože, tady tou rukou, no tak tady ta strana mi tak úplně jako jde, viď? Jde. Ach, můj bože. Jsem já to, ale kopyto. Po bilionu hodinách mám konečně řasy nalepený, že... No, a dneska teda budu na kameru točit i make-up a já použiju tady tenhle ten Affiniton, který je můj oblíbený a hezky kryje a dodá právě takovou tu vyžehlenou pleť, jako má Avril, teda na téhle fotce teda jako hodně má vyžehlenou pleť. No a já si ho vyžehlím jenom takhle reálně, takže já to trošku se odzoomuju. Tak to mám zelenou řasenku a ještě spojím ty svoje řasy s těma umělejma. Zelený korektor, taky Affiniton a nanesu ho pod oči. Bradu, nos, trošku čelo a zapracuju houbičkou. Teď pudr a pod oči použiju tady tenhle ten od Essence. Ten nanáším tady tímhletím štětečkem od Elfu. A na T-zónu použiju tady tenhle ten od Dermacolu. Teď teda asi dodělám oči. A asi si vezmu tušku od Avonu. A takhle objedu celou tu spodní linku. Čuknu si zase do té šedý a rozblendím to. Teď vezmu černou tušku od Essence a tu dám teda na waterline. I trochu na tu vrchní. Teď si vezmu gelové linky od Maybelline a svůj oblíbený štěteček na nechty a jenom tak lehce přejedu přes tu linku, kam jsme si lepili ty řasy, aby jsme to trošku zakryli. Si na spodní řasy ještě nanesu řasenku. Tak, tím mám teda oči hotový, teďka jdu teda na obočí a já si udělám teda podle sebe, tak nejsem žádná blondýna, takže tak světlý si ho teda nedám. Takže si ho dám tak, aby to sedělo mně. A zase zafixuju gelem. Teďka si dodělám teda
co jsem si to chtěla dělat, jo. Obličej, takže vezmu si bronzer, ona teda jako nějak moc na té fotce to není vidět, protože je tak strašně přeretušovaná. Ale tak, aspoň trošku teda vykonturuju. A trošku to rozblendím. A dám si i rozjasňovač, tady ten od Elfu. Aspoň trošku, ať jako nevypadám jak nějaká umělina. No a jdeme už jenom na rty a já použiju tady tenhle ten lesk od NYC v odstínu, nemám ponětí. Mid in Perth. Midtown Mulberry se to jmenuje. A přesto dám ještě nějaký stoletej lesk od Miss Sporty, který nevím, jestli ještě vyrábí. V odstínu nevím, protože jo, v odstínu 202 Angel, takže nevím, jestli to ještě vyrábějí. A to nanesu na střed rtu. No a tohle už je teda celý líčení, doufám, že se vám líbí, hodně jste si o něj psali. Takže tohle jsem teda vytvořila podle Avril, fotku vám dám do videa a asi možná i na blog. Jestli si to tam dám, nevím, ale každopádně ve videu bude. Já vám to ještě přiblížím, ať to líp vidíte, co jsem teda jako vytvořila. Mně se to docela líbí, jako je to na mě hodně, hodně tmavý, ale jako je fajn jako mít takhle třeba občas změnu, jako zkusit si něco výraznějšího. A jako líbí se mi to, jsem spokojená s tím, co jsem vytvořila. Myslela jsem, že se mi to moc nepovede, že to bude takový, takový jako jeden černý flek. Ale není. Takže já se s váma loučím a těším se s váma u dalšího videa. Ahoj!